Zatracená! Hezky. Citron, ne, ne. Jak to, že citron přežil? Jo! Ne! Citrone, what? Vážte. Dobrý! What? Tože? Já jsem upsal vaše duše ďáblu. Takže já tady je Citron a vítám vás u úžasného videa ze hry Ultimate Chicken Horse a je tady se mnou Herdin. Nazdar! Marvex! Ahoj. A Míša. Ty cvrčci. Čau, čau. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne, doufám, že mi to půjde líp než u vás. Jinak u kluku a u slečny najdete taky video z této hry, takže určitě mrkněte. Může si to někdo vzít, prosím? Jo, jo. Na co čekáme? Herdin. Myslím, že na Herdin. Aha, no. Ježiš, ten je zpomalený zas. Klasika. Já prostě se musím do toho dostat, no. No, pak že ubývají ledovce. Vypadá ten ledovec. Kuky, kolik jich tam je? Je kam jedno, to je, kam to dáš. Kam to, je. To nikoho nezabije. To se stejně nedá, ne? Ta? Peloť? Jo, aha. To je dobré. Uj. Já se zatancuju přes vocásek zatím. Wow, to je nějaká rychlá loď. To si nech na jiný ťup. Hezkuje. Jo, bacha, padaj. No, tak to je moc jiný. Nikdo nemá body bez dva. Zapte se nikdo. Oh. Too easy, no points. Ale měli jsme to pár 80%. Jako. Ale všichni jsme vyhráli, vždyť jsme kamarádi. Oh, no jo, milovaná věc. A nikdo mi už štípl. Hádej kdo. Netroufám se ani hádat. Já ti to povím, i když nechceš. Ne, sakra, ono to nepučí tak, jak bych chtěl. Nepučí. To je najdobře. No, nepukuje. Co? Hezky. Pěkně cíčo. Jo, Marve, dobrý. Jsme dobrý. Proč jsi v medu? Protože nechci stát na ledu. Jo. Jo, cirkulárka. Kámo, co když dám takhle? To by bude vozit, jo? A co takhle? Inženýr. Dobrý. Ne! A jo, dobrý. Mě to ujelo! Protože vy jste moc pozadu. Já tady počkám. Ne! Mně je tady vlastně fajn docela. Já neviděla, kam jedu, protože vy jste byli moc pozadu. A proč dobrý. Kam nejde? No, protože Pavel stojí na začátku. Že já jsem pozadu! Ty jsi ještě tady? Wow, wow! OK, zabil mě hokej. Já jsem věděl, že sport mě zabije. Proto radím sedinu a u počítače a nic nehraju. Přesně, kdyby aspoň Jason s hokejovou maskou. Ta sranej med, ty vole. A kdo ho tam dal? Med je sladký. Neptejte se, proč je Marvek znevýhodněný. Přijdete na to v průběhu epizody. Nevím, o čem to mluvíš. O invalidním vozičku ne. Prosím, aspoň jednou. Ne. Co se stane s mou mrtvolou? Ne, ne. A skončil jsem u ledu. Jel k ledu, lol. Lul! Víš co, já jsem dal ice block. Jel k ledu, lul. Jo, aspoň ta past. Já jsem underdog. Jsi pod psem. No já jsem byl ice block, taky dobré, ne? Já jsem něco vzal a nevím co. Nejhorší je, že moje pasti mě většinou zabijou. To je smutný. To je právě smutný, no, docela. Ui. Wow. Ui. Wow. Ui. Jak jsem už blížil. Ne, mě to ujelo, ta loď. Já tam dělám kraviny s tebou a mě ta loď ujela. Jako bych to neříkal. Je tam pěkně, veď Herdine. Nádhera. Víď, jo. Teď je tam ještě hezčejč. Míšo, už jsou tu nudle. Už tam je dáme jídlo? Jo. Tak proč mě nedoneseš? Já normálně nemám jediný video, kde by ten Herdin nežral něco. Že? Ne, Marve, ne. No sakra. Píťo, jo. Ne. Kamu, jak to doletěla jsem? Wow. Yeah. Super.
Kam pak ses vydal na výpravu? Přijeli ta loď zpátky, prosím. Jo, dobrý. Kam pak ses vydal na výpravu? Já nic nevidím. That's what she said. No, já bych moc ráda. Kalo, ten puk nahoře je docela zákevnej. To teda. Marve, už to dokončí, nedělej. Dobře, že seš to ty. No, že jo. Už bylo na čase, ne, na to zoomnutí. Ne. Ty jo. Co dělat? Počkej, já nevidím, kam má být. Metry. Stav se větru. Ne. Žbloň. Postav se větru, žbloň. Oh. Ne. Peníze. Já mám peníze. Můžu potopit tu loď? Můžu to zkusit. A dám peníze sem. Peníze. To jsi neslyšel, Marve. To neodbou... Ne, ty jsi hajzl. Ne, já jsem citron. Ne, jsi hajzl. Každý mi odpoluje trepy, ale každý, všude, vždycky mi každý odpoluje trepy. Já slibuju, že mi nikdo nezaplatil za ty smrti. Ale mohl by. Kamu, mě to 3D až mi dala pěstí, ježišmarja. Wow. Herdine, pojď aspoň ty. Herďo, umři. Imhotep. Never. Hezky. Oh. Wow. Underdog, goal, solo. Comeback. Ty vole. Wow. Ozák by byl hrdý. Smutný. Medík. Já jsem spokojená, já mám medík. Medík. Medíky? Medík. Medík. Bojím se, jak to dopadne. Ne, já jsem se spletla. Jdu tam dál tu kuš, boha. Tady. Já nevím, co mám dělat tady. No a do prdele! Zatracený, ok. To je insane. Chudinka. Nespěchej. To bych přehlíd takový malý kousek ledu, to je v poho. Já se nevěděl, kam mám být, to bylo tak moc všude. To je docela těžký, no, ale insane to není. Ty to stížíme trošku. No, já bych to upravil nějak, já vím, jak bych to prostě, co bych na tom udělal. Je tak už, ty vole, zasraná. Já nevím, jak se vám dostat prostě od toho. Počkej, kde je tak už? Od toho konce, jak tam je prostě ten větrák, já nevím, kam já mám jako nevidím. Nic, abych to... Hej, tu kuš někdo už smazal, nebo? Možná. Mišo, ty jsi zničila tu kuš? Ne. Tak je tam za ruky, je tam, dobrý, je tam. A sakra. Ale úplně na konci mapy na posledním bloku. Wow. Mě ta kuš jako nějak nevadí. Protože se k ní nedostaneš? Hej. Pou. Koukej na to, tyjo, jsem tam proslajdil. Tak už mi vadí. Tak už ti fakt nevadí. Fakt ti nevadí ta kuš. Koukej, jaký mám v čumáčku. Já nevidím ten cheat. Já tam teleportnu, ty vole. Já to vidím, jako kdybych ho měla mezi zubama. Kam prostě. Odsak si nemůžeš dostat, ne? A pojede ta loď ještě? No já nevím, kdyby jela, tak ještě jo? Jo, pojede. Ona jede, no. No ale tak jako. No, super. A kuš mě trefila až po smrti, tak dobrý. Tak stejně to nemá žádný body. Kámo, to je hodně unreal tohle. Prosím vás, odbouchněte to někdo. Jsem rád, že někdo jiný než já. Pája. Pája jí nudle, nechme ho. Ne, pája mi přines nudle a já se tady zatarasím na green screen. A tak toho omlouvá. Tak ten green screen sundej, když už nenatáčím, ne? Jo, aha. Ne, to natáčíme vlastně ke mně. Cože? Máš smůlu, citrone. Jsem se splet, no. Natáčíme vlastně celou dobu k Míše. Já jí to pak pošlu. On mi to dal na zem, ty vole. Ne. Ale vy dva nic neděláte a nic neskazíte, jako. Zůstali jste nejde naživu. Nechcete tam založit novej kmen?
A sakra. Tak oni zakládají nový kmen. Hele, a fuck warning, od to. Herďo, spěchej. Ale počkej, ale já nevidím, kde je ta loď teďko, to je hodně blbý jako. Dole. No ale co mám dělat, já nevím, jestli jede. Skočí dolů. Jo, dobře, teď jsi mi pomohl. Tak už byl blbej nápad. Tak proč tam skoč? Byl milionový nápad ve špatným provedení. Tak nějak. Moc hezký, moc hezký. Náhra. Krása. Za dvě kola, kdo to má dát? Pájo, proč bych těch nudlím přinesl nůž? Kdyby byly moc dlouhé. Kdyby si je chtěla nakrájet třeba. Dobře. Prosím, dokončete to někdo, já chci body aspoň za trapky. Jak to, že to furt střílí? Tam je druhá kuš. To! Zatracená! Hezky. Citron, ne. Jak to, že citron přežil? Jo! Ne! Citrone, what? Dobrý! What? Cože? Já jsem upsal vaše duše ďáblu. Ještě to musíte kontrasignovat, ale jinak dobrý. To nedáme, ani kdyby jsme se uvařili. No. What should we do? To musíme aspoň někdo dát společnými silami. Ne! Hej, jste mi ujeli. Zůstal si tam se mnou, nestěžuj si. Ne! Co mi děláš? Pavle! Je to! Cenzura! Dělám sem sama, teda dělal jsem salám. Dělám se sama. Co já říct? Hezky, two cups, one herdin. Já tam musím dát něco, aby ty ledovce prostě tam nedostali. Jo, co tam budeš dávat, když je to poslední kolo. Aha. Jo! Wow. My tě nechali vyhrát, spáně. Jo, Setron vyhrál konečně. To co spoiluješ? Vyhrál Setronová, ne? No, ne, nespoilujte. A jo, není, pardon, už vyhrál od někdo. Ne, my máme dohodu, že v každém svém videu musí prostě ten autor vyhrát. To je zajímavý, že Herďa nevyhrál. Vyhrál. Taký spoilery tady. Ale co kdybychom dali ta dance party? Ne, počkejte, zkusíme tu džungli. Dobře. Let's go to the jungle. Welcome to the jungle. Ace Ventura, jo. Klidně můžete skočit za náma, v pohodě. Já papám. No co, my tady aspoň s Marvem zamáváme oca sama. Chtěla jsem to. Hezky. I najednou přišla. Začne mávat voce sem a Míša přijde. Wow. A Herdin mává a nic. Pavel, tam vzadu ten smích, zapte mě prosím. Já saju nudle. Aha, Já si přišel hrát s kamením. Tohle by mohlo fungovat. Wow. Hezky. Nevím, jak jsem to trefil, cheaty. A my nechceme tu krabici tam? Tak si pro ně potom přijdem. Míšo, běž pro tu krabici, běž. Tam asi nedostupíš, Míšo. Já si bojím, že když půjdu za váma, takže umřu a bude to trapný. No, radši běž doprava, to je lepší nápad. A přeskočím to? No, určitě. Určitě. Já si nemyslím, že to půjdu. Ale musíš shift, musíš použít shift. Pak. Ty mě trolíš. No, jasně. Míšo, není šance, abys to přeskočila, jsem ti chtěla říct. Já vás nenávidím. Já jsem si třeba myslel, že jo, já to hraju po čtvrtý. Jo, no. Já jsem vlastně jen poslouchal Marvovy rozkazy. Marvovy lží. Přesně. A já myslela, že jsme kamarádi. Bejvávalo. Jsme až do smrti. Padá mýval, něco si přej. Vidíš, až do smrti. To nestalo. Herdine, běž taky hrát?
A. Děkujeme za vsuvku. Jsem rád, že se pomírali mými pasty. Je pěkný, že jsi se přidal, jako že jsi se zapojil. Jo, jo, kolektivní umírání je to nejlepší. Mengele 1942. Ježišmarja. Ne, ten byl zas jinej. Ten byl jindy. A nebo ne? Tady už to začíná být docela hodně hard, jo. Já jsem doktor Mengele, trhám dětem Čato byla vždycky, no. Postele jim trhám, protože zlobí. To asi zaslouží. Co? Mhm. Jako, nevím, jak se ohledně toho mám cítit. Hele, já jsem skončila dole, já jsem v pohodě. A tebe to zametlo na druhou stranu, ty se mnou nebavíš. Ne! No, aspoň ten Marvex se mnou baví. No, já se tady mazlím s tebou. I po smrti hníjeme jeden do druhého, jak se ohledně toho cítíš? Ty jsi strašně promiskuitní, že si tam obtěžuješ mě, pak Marvexe. Ne, to no, jeho mrtvola na mě nalehla. Jo, pane, je chudák o samotě tam. Ruský kolo. Jediná ruská věc, co dopadla dobře. A ještě zmrzlina. To je pravda. Kámo, dal bych si ruskou zmrzlinu. Já taky. Zajdem spolu na ruskou zmrzlinu. Půjdem spolu na zmrzlinu. Dudlaj, jak to mám udělat? No ale to si děláš srandu. Který odsaz tam dal ty ostny? Jo. To teda nevím. Cože, Míšo? Dozvíme se na konci. To tak neuvěřitelný se stalo právě tak. Hej. A kdo tam dal ty ostny? Nějaký asi McDonald. To byl on, přesně, kačer McDonald. Ne. Mekáč McDonald. Půjdeme pro tu krabici kolektivně. Mhm. Určitě. Protože já tam pro ní půjdu, aby mě... No. Mhm. Dobrý den, otevřete, svědci Jehovovi. Aha. Wow. Good job. Hello. To se povedlo. Já jsem měl za to, že letím dobře. Tak to měla Lajka taky. To by mohlo lecos ušetřit. Ne. To si děláš srandu. Cože, já jsem ve dveřích. Já nevím, co mám dělat. Já lepím. Já nevím, co mám dělat. Ne, já jsem si rozbil lepku o slov. Ne. Aha. Neměli jsme jít pro tu krabici náhodou citrone? Cože, ne. Nám to. Amazon říkal, že mi to přiveze. Ty jsi podvodníček. Co? Ne, já jsem mýval. Mýval jsem. Co jsi mýval? No právě. Mýval jsem holku skladna. A teď ten rým, hrdine, pojď do toho. A byla docela vdatná? Jo, to je ono. Ale je to tvoje video, víš co? Já vím. Uvědomuju si to. Většinou, když nahrávám, tak si to uvědomuju. Na tom něco bude. A teď upřímná otázka, nahráváte někdy se spaní? Popravdě by to byla super schopnost, vem si, kdyby ses naučil, že máš nahrávat se spaní a reálně zmáčknout nahrávání. Maminka říká, že elektronika do ložnice nepatří. Takže ne. Hmm. Mamka nepoužívá vibrátor. OK, tak... To je křesťanský kanál. Díky za skvělou představu, Marve. Všichni jsme si užili. No. Já jdu kolektivně pro krabici. Umřel na ostnatým drátu. Citron 1939. Já bych taky šla. No, vem to Marve, vem to pro video. Level. Oh. Prosím. To. Já myslel, že mě to přeskočí, ne? Proč bych to asi tak udělal? Ale počkej, ty tam musíš dát ten sáček s prachem, ty jsi to spletl. Jo, aha, a co bych ten dal tebe? Dobře? Ty to by vzal medíka. No. Ten, kdo nejvíc žere tady. No. No to nevím, kdo to je. Nevím. Nevím. Ty medík nepotřebuješ, ty seš tlustej dost. Hele, ale tohle by mohlo fungovat. No i když. Je to lepší zbraně.
Je to sáček. Ne, kurva! Ne. Píííí! Cože, ne? Já jsem spanikařila, když jsem viděla Rolling Stones. Ej! Wow. Ale nejsem poslední, Hoši, nejsem poslední. Já jsem si to schoval k sobě. Tak jo, dámy a pánové, mě tyhle ty dvě hry stačí, pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, kanály máte dole v popisku a já vám všem děkuji, že jste se mnou nahrávali. Není zač. Taky děkuji. Tak se mějte pěkně, čau. Ahoj.